Já vás jenom zase upozorním, že pokud jste si chtěli něco koupit, tak můžete dej se tady zakoupit výrobky, které dělala družina hostinecké školy a výtěžek, dobročinný výčelek, výtěžek, kde nám to dobrý anděl. No a už je připravená, dámy a pánové, zatleskejte jim, ať si to pořádně užijeme. Jdeme na to! Thank you.